Abrakadabra, Jakože co? zmizí jako pára nad hrncem. Abrakadabra, to jen proto, že já jsem. Ruli, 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 ruli. Ruličkář. Ruli, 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 ruli. Ruličkář. Rubli, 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 rubli. Vymění. Ahoj všichni tady ruličkaři. Kaprovka i dlouhá, to je moje touha. Staromákem korzuje, něco v ruce roluje. Ty víš, co to bude, na směnu to bude. Policajti na mě zatím krátký jsou, žiju se svou směnárenskou pohodou. Snad jediný riziko pro mě je, když Janek Rubeš od někud vykupuje. Abrakadabra, Jakože co? promění tvé peníze v neplatné. Abrakadabra, Jakože co? je mi líto, už je to nevratné. Abrakadabra, Jakože co? zmizím jako pára nad